Na britských ostrovech se začaly čarodějnice pronásledovat mnohem dříve než v americkém Salemu. V roce 1542 vyšel zákon, jenž trestal čarodějnictví smrtí. Katolická církev byla totiž ohromena z údajného nekontrolovatelného nárůstu satanismu. Inkvizitoři si tak nebrali s nikým servítky. Skotský král Jakub VI., který se vracel ze svatby z Dánska, musel kvůli velké bouři zastavit na norském pobřeží. Nečas prý vyvolali čarodějnice, které proti panovníkovi kuli pikle. V Kodani za to byly odsouzeny dvě ženy. To mělo na Jakuba velký vliv. Po tomto zážitku začal ve svém království bojovat proti okultním silám. Obviněné byly veřejně ponižovány a mučeny. O život přišlo nejméně 100 žen. Spousta z nich se ke všemu přiznala, byť byly nevinné. Některé rovněž doznali, že se podíleli na pokusu potopit královu loď. Zajímavé je, že král Jakub VI. Se procesu sám aktivně účastnil. Ať se to zdá absurdní, ortel smrti vyřkl až po nezvratných důkazech. Co ale byly ony nezvratné důkazy? Místopřísežná svědectví či pouhé pomluvy? Celkově přišlo o život až 1500 lidí. Byli však skutečně ve spolčení s ďáblem? Ačkoliv procesy s čarodějnicemi začaly pomalu ustupovat, ve Woodplumptonu došlo k tragédii. Obviněná McShelton prý měla schopnosti měnit tvar a ovládat temné síly. Ve skutečnosti se provinila jen tím, že nebyla místní a kradla jídlo farmářům, což z ní udělalo nepřítele číslo 1. Její smrt byla obzvlášť krutá. Mac rozdrtili zaživa. Následně byla pohřbená v kostele svaté Anny. Údajně se měla dvakrát probrat k životu a vyhrabat se z hrobu ven. Jde o smyšlenku nebo pravdu?